Tak tady, lidičky, vítejte u dalšího rozboru. Samozřejmě, jak jinak, protože já už nic jiného ani netočím, ty vole. Hou, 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 dřív než mě budete chtít kritizovat, že točím jenom rozbory, OK? Poslední dobou mám ty rozbory aspoň trošku jiný, jo? Že každý je na trošku jiný téma, každý trošku jinak vypadá i vizuálně a i obsahově, tak to je aspoň něco, to je určitá změna, jako dejme tomu prostě. Víte, aspoň částečně potřebuji si připadat jako nějaký kreativní tvůrce, když vůbec nejsem. Původně jsem tak nějak měl v mysli, nebo na mysli, nebo co to kurva melu. Můj původní záměr bylo udělat rozbor na Nejfejka, abych tak nějak jako vám jako víc nastínil, proč nemám rád Nejfejka, proč jsem ho přestal sledovat a proč podle mě není nějak dobrý youtuber. Ale pak jsem si řekl, že rozbor na Atyho bude mnohem příhodnější, protože lidi, Aty umírá. OK, klid. Ne jakože umírá, umírá, ale jakože on jako kanál umírá. Všiml jsem si toho už před nějakou dobou a upřímně jsem to tak nějak sledoval za ty týdny až měsíce a moje teorie se tak nějak potvrdila v podstatě. A ty jako kanál umírá a to nemá být žádná urážka nebo tak, to je prostě něco, co řeknete, když se tuhle chvíli podíváte na jeho kanál. Jako je dost možný, že v tuhle chvíli umírá možná i trošku víc kanálů, ale jakoby já bych radši mluvil o Atym, protože Aty je někdo, kdo mi tak nějak za ty roky přirostl k srdci. Byl to vlastně první youtuber, kterýho jsem na československý scéně sledoval. A proto mě tohleto trošku mrzí. Jako takhle, začnu úplně od začátku. Já, jakožto malý, buclatý 12letý kluk, jsem před pár lety, konkrétně 5, wow, ty vole matika. Jsem objevil československou YouTube scénu, ani nevím z jakého důvodu, jak se mi poštěstilo jako tohleto, ale objevil jsem jí. A začal jsem tady sledovat pár youtuberů, jeden z nich byl právě Aty. Aty byl snad první youtuber, který mě fakt něčím zaujal. Bylo to jeho video o hovnech, mám pocit. Ale pak přišel Facebook s novým smajlíkem. Dvojtečka, poop, dvojtečka, hovno? To je jako fakt? Prostě video o hovně, jo, prostě, teda o hovnech. Prostě kritizoval celý ten nápad s těma emoji hovnama na Facebooku a mně se to hrozně líbilo upřímně, mně se to strašně líbilo, líbilo se mi jeho charisma, to jak to celý dělá a začal jsem ho sledovat. O pár let později, konkrétně rok 2016, nebo spíš 15/16, jsem přestal sledovat hrozně moc československých youtuberů, i když jsem je měl furt v odběrech. Jediný youtuberi, který nadále sleduju, jsou Bender a Peťan, protože upřímně i po těch letech mě nějak jako něčím bavěj a jsou podle mě něčím zajímavý. Ale lidi jako Aty, Steak, Gogo se mi prostě nějak zprotivili, anebo prostě mě přestali bavit. Jako nejsou to jenom tyhle tři, je to spousta i jiných youtuberů, který jsem prostě přestal sledovat. Ale zároveň, i když mě už nebavili, jsem jim prostě nedokázal jako zrušit ten odběr. Prostě jsem to nedokázal, nějak psychicky prostě by bylo hrozně blbý prostě jít a po několika letech jim jen tak zrušit odběr z ničeho nic, tak jsem prostě jim ten odběr nezrušil, jenom jsem nesledoval jejich videa, vím, že to nedává smysl, ale prostě tohle jsem udělal. No a někdy asi na podzim jsem jako zrovna koukal do odběru, na co bych se mohl podívat, naskočili mi i Atyho videa, bylo mi jasný, že na Atyho videa se prostě dívat nebudu, ale co mě zaujalo, byl počet zhlédnutí u toho videa, protože to video na to, že má Aty 378 tisíc odběratelů, to video mělo kurva málo zhlédnutí. Tak jsem šel na jeho kanál, podíval jsem se na další videa a ty měly taky kurva málo zhlédnutí. Říkal jsem si, OK, to je trochu divný a počkal jsem pár měsíců. A hádejte co, jeho videa mají furt málo zhlédnutí a je to akorát horší. Jako můj úplně prvotní nápad byl ten, že a ty má prostě méně zhlédnutí kvůli tomu novému YouTube algoritmu, takový ten nový, který vás prostě který vaše videa neukazoval v doporučených videích, ani v odběrech, prostě nikde. Ale když jsem se na to podíval z druhé strany, podíval jsem se na číslo youtuberů, kterým se tohleto nestalo, nebo prostě který mají furt stejný zhlédnutí, i když jsou tady tak dlouho jako Aty a mají takový dosah jako Aty, tak jsem si říkal, to bude prostě, to je blbost, to není jen tím algoritmem. A Aty samozřejmě není jako první youtuber, kterýmu prostě klesají čísla, kterýmu prostě klesají zhlédnutí, jako měli jsme už tu aférku s Krafákem, nebo ne, prostě aférku, ale kdy prostě Krafák, jeden z naprostých jako průkopníků tyhle tý scény,
prostě tak nějak zmizel, nebo prostě lidi ho naprosto přestali sledovat, ok, on sám už ani nevydával tolik videí a prostě upadl zapomnění. Ale tam aspoň bylo takový určitý vysvětlení toho, že prostě Krafák neměl čas, nebo možná ani chuť, já nevím, prostě dělat videa. A vydával furt míň a míň videí, což ho nakonec zabilo. Ale a ty? Jako nechci říct, že má nějaký přesně jako naplánovaný rozvrh videí, ale jako natáčí v celku pravidelně, když se na to podíváte. A tím divnější je to, že má tak málo zhlédnutí. Ok, sorry, tohle není vtipný, neměl bych se u toho nějak jako hnět, nebo tak prostě. A upřímně tohle je ta nejhorší možná věc, která se vám může stát jako tvůrci. To, že prostě vás lidi přestanou sledovat. A že prostě upadnete v zapomnění. To je prostě něco, co podle mě děsí někde uvnitř každého youtubera. Jen si to nikdy nechce přiznat. Ok, ale absolutně nemá cenu tady řešit čísla. A uvňukaně brečen nad tím, že moje hovna mají daleko méně views, než hovna někoho jinýho. A já sám vím, že já jakožto youtuber se nějak jako rapidně neposunu vejš. To je pravda. Ale zas tak mě to netrápí, protože v podstatě příjmy mám furt stejný. A pokud se podíváte na počet mých odběrů a počet zhlédnutí u nějakého nového videa, tak to tak jako částečně odpovídá. Ale když máte prostě Atyho, co má 378 tisíc odběratelů, a u jeho nejnovějšího 2 dny starého videa má 24 tisíc zhlédnutí. To už je podezřelý. Tak aby to bylo trošku pochopitelnější, podíváme se trošku na Atyho tvorbu, nebo jako zaměříme se na nějaký konkrétní videa a bychom tak nějak jako zkusili rozluštit, proč se tohleto děje. Vím, že jako Aty nebyl nikdy youtuber, co měl nějaký jako fakt zase jako mega vysoký čísla, co se týče sledovanosti. Ale tak před rokem, myslím, že to byl tak rok, vydal novou sérii Bašta, což bylo jako něco, co konečně tak nějak jako oživilo jeho kanál. Protože jestli je tady něco, co bylo fakt, ale fakt kurva otravního na Atym, tak to byla jeho neustálá potřeba se nějak měnit svůj content, neustále se, jak to on sám říkal, posouvat zase o něco vejš. Prostě to bylo tak strašně k nevydržení, nebo aspoň jako pro mě. Pro ty z vás, co to nechápou, a ty vždycky začal nějakou novou sérii, ok, nějakou sérii, u který jako si myslel, že není prostě, že to bude nový začátek, nebo že prostě u té série udělala zase milion dílů a bude to něco novýho, ale skoro po každý to prostě jako nedopadlo, ok, z té série udělal třeba 2 díly, pak se vrhnul zase na něco jinýho a to zase skončilo po několika dílech. A ano, hádáš správně, přesně o výmluvách bude dnešní další díl mé nové série Best. Ve finále stejně zase skončil u toho kontentu, u kterého začínal, takže to bylo celý úplně k hovnu. Ale Bašta byla něco jiného, prostě Bašta byla, jako bylo to částečně revoluční, dalo by se říct. Jako ne přímo revoluční, ale prostě série, celkem jako kvalitně udělaná série, celkem pravidelná série, kde youtuber se snaží dělat jídla, nebo kde dělá jídla podle receptů své babičky, nebo podle receptů, co zná prostě z internetu, to bylo něčím zajímavý. Strouhanej sejra. Chumelí se chumelí, padá sejra bílý, šťouráme se v prli, máme dlouhou chvíli. A jako odrazilo se to i na těch číslech potom, protože jako Bašta, to jsou snad nejsledovanější a tyho videa. Ale i Bašta tak nějak skončila, nebo jako jeho poslední Bašta byl jako regulérně product placement na pizzu. A od té doby jako nic. Za to Míša zvolila naprosto jinou taktiku. Vsadila na zkušenost a začala připravovat bujtony pizzu. Takže ve výsledku s ní ani neměla tolik práce. Pak přišly nějaký další daily vlogy, pak přišla cesta do Černobylu a jako poslední tak nějak jakž tak úspěšná Atyho série bylo to, jak se snažil zhubnout. Kam jdeš po těch schodech a pro co si tam jdeš? Pro hamburger. Je ti jasný, že tímto okamžikem jsi se prozradil, že jíš něco, co vůbec nevyhovuje zdravému životnímu stylu a že to byl poslední burger, který jsi si vyzvedl? A to už jsou 3 měsíce a od té doby to šlo prostě z kopce. A jako to není něco, co bych si tak nějak sugeroval nebo tak, to je prostě, to si evidentně všimnuli Aty, když se podíváte na ten kanál. Protože Aty, který měl vždycky zásadu to tvořit jako nějakým způsobem originální obsah, udělal video
5 divných webových stránek. Což mi přišlo jako hodně divný tah, ale zároveň celkem pochopitelný, protože když se podíváte na dnešní content, v podstatě když se podíváte na trending, tak tam jsou furt nějaký prostě fakta, ale jo, prostě nejzajímavější fakta, nejzajímavější lidi a takovýhle mrtky, prostě věci, co si přečtete na Wikipedii. isitchristmas.com. Tahle ta stránka se možná zařadí i mezi absolutně nejzbytečnější stránky internetu. Protože tahle ta stránka vlastně nedělá vůbec nic jiného, než že vám odpovídá na vaši otázku. A to konkrétně, is it Christmas? Takže a ty, aby asi tak nějak oživil svůj content, nebo aby jako nemusel žrát kamení celý měsíc, udělal 5 divných webových stránek, což si nazbíralo 43 000 zhlédnutí. Což jako sorry, ale to je prostě... To je jako na to, jaký typ contentu to je kurva málo. Ok, před nějakou dobou jsem viděl video o bodybuilderech, co si ublížili nebo že umřeli při posilování a to mělo třeba 0.5 mega. Nebo se podíváte na Stejka a jeho furt neustálý prostě listy věcí a lidí, co mají třeba aspoň 150 tisíc a pak to je aty, jo. A jeho 5 divných webových stránek, což jako evidentně byl naprostý propadák. Ale pozor. Tím to neskončilo, ok? Protože 5 divných webových stránek evidentně nestačilo na nájem, tak a ty udělal video How I Met Your Mother, 10 faktů, které nevíte. A jako dřív, než začnu s nějakým hrozným roustěním nebo tak, musím nechat. To video má 9 minut a 22 vteřin. Takže ho nenatáhnu na 10 minut jen kvůli reklamám, ok? To je tak jediná jako dobrá věc, kterou o tom videu můžu říct. Jo, tahle ta pasáž seriálu je hodně vtipná, ale ještě mnohem vtipnější je ten fakt, že ty děti jsou vyděšený právem. Sice si myslím, že scénáristi při natáčení první série tohle to úplně nezamýšleli, ale jak všichni víme, matka dětí se jmenuje právě Tracy, stejně jako ta striptérka. Jako takhle, to video je celý takovej ultimátní cringe. Prostě fakt jako hroznej cringe. Protože abych byl upřímnej, tak jedna věc, co je taková lehce jako cringeovitá, pokud je to vůbec slovo, na Atim, je ten způsob, jakým mluví ve videích. Protože když Atim mluví ve videích, tak to zní prostě tak příšerně nepřirozeně. Jako strašně. Že je takovej hrozně prostě entuziastický úplně ovšem a To ani nejde podle mě popsat, protože pak se s tím člověkem, pak se s Atim prostě bavíte v reálu a zjistíte, že mluví naprosto normálně, okay, že to je naprosto normální člověk. Ale v těch videích prostě mluví asi takhle, jo? Mluví asi takhle. A je to prostě tak strašně divný. Čau, vítám vás u první Aty show v roce 2017. Sice máme teprve 11. ledna, ale už od začátku roku se to událo celkem dost. Jako třeba kauza Černoch v Lidlu. Sice to v dnešním videu nechci nějak extra rozpitvávat, ale sakra, jak sakra některým lidem můžou vetit černoši? Já úplně nesnáším, když prostě youtubeři mluví prostě ve videích jinak než v realitě, když tam jsou prostě takovýhle přehypovaný a pak v reálu jenom stojí prostě jako jo, čau, no, já jsem Aty, jako... Je to tak hrozně nepřirozený. A zpátky k tomu videu, teda, ok? Jako, ačkoliv na Atim vás prostě za ty roky začne srát hodně věcí, tak jedna věc, kterou mu prostě musím nechat, je, že fakt se snaží tvořit něco aspoň částečně neobvyklýho, nebo něco prostě originálního, i když, jak vidíte sami, ty views to nemá, ale snaží se dělat něco svýho, ok? Něco prostě podle sebe. A proto, když takovýho člověka vidíte, jak udělá 10 faktů, které nevíte, o seriálu, který už ani nevysílají dneska, ten seriál prostě skončil před několika lety. To je tak strašně smutný pohled. Jako asi se ani nedozvím, jestli tohle Aty udělal, protože ho to bavilo, jo? Nebo jestli to udělal, aby prostě měl dost jako peněz za ten měsíc, nebo já nevím, proč to udělal. Já nevím, proč by, jako chápu, proč by někdo prostě udělal si jako kanál jenom prostě na fakta, jo? Prostě jenom na fakta, aby prostě měl views, aby měl prostě z toho prachy a bylo by mu úplně jedno, jaký content jako tvoří, jakou sračku tvoří, ale prostě a ty, který se snažil vždycky nějak posunovat svůj kanál nějakým dobrým směrem, tak prostě udělá 10 faktů, které nevíte o seriálu, co je mrtvej. Ale zároveň jeho poslední video je...
jako retro a ty show se to jmenuje a jsou to v podstatě starý záběry ze jako starých YouTube akcí a to je svým způsobem originální, něčím zajímavý a podle mě lidi by se na to i rádi podívali, ale furt to má kurva málo views. Tam jsme byli rozdělený do týmu a... Tohle nebude YouTube na káry, tohle bude YouTube na kárách! Jo. Tohle nemá být žádný vtipný rozbor nebo tak, nemám si jako, nechci si dělat srandu z Atyho nebo tak. Prostě mě to jen zarazilo, jo, celkem dost mě to zarazilo. A takhle, fakt rád bych prostě udělal tohle video a na konci jako řekl, dobře, důvod, proč jako Aty má menší sledovanost a v podstatě mu tak nějak skomírá kanál je tenhle, ale já nevím, jaký je ten důvod a nevím, jestli kdokoliv jako zjistí ten pravý důvod. Jako může v tom hrát roli fakt hrozně faktorů, může za to z části, třeba za to může fakt ten YouTube algoritmus, který prostě Aty ho tak nějak pohřbil. Možná to může fakt, že a ty v podstatě už dneska lidem nemá svojí tvorbou co nabídnout. Nebo za to může fakt, že prostě Aty se vždycky snažil měnit svoji tvorbu a přitom zůstala stejná a lidi to prostě přestalo bavit. OK? Já nevím, jaký je ten důvod, proč se tohle děje. Jenom vím, že mě to prostě kurva děsí. Protože jako tvůrce mě to prostě děsí. Vím, že jako vás to možná nějak moc nezajímá, jako je vám to dost možná ukradený, ale prostě mě jako tvůrce tohleto děsí. Že prostě člověk, co tak dlouho tvoří videa, může prostě jen tak z ničeho nic jako zmizet nebo upadnout zapomenutí. Prostě to je dost děsivý, podle mě. A kdo ví, třeba jenom prostě zbytečně zmatkuju, třeba prostě má jenom Aty nějakou špatnou fázi a pak zase nastartuje nějakou sérii, co třeba bude mít víc než dva díly a třeba zase tak nějak, jako, nějak obnoví tu jeho slávu. Ale jestli ne, tak máme problém. Ok, já se s váma tím loučím a asi se uvidíme nějakého dalšího videa, co bude třeba trošku méně depresivní, když jako nedokážu nic líbit. Ale teď už se mějte, smějte a čau. Yeah.